Tak, jsme v Singapuru na pláži. Kousíček odsud bydlíme. Tamhle vzadu je vidět centrum. Když popojedu kousek dál, tak je vidět přístav. Nebo aspoň jeho první část. Jinak ten přístav je obrovský, ještě na dalším ostrovu, který docela není vidět. Tak. Následuje pohled na celou řadu tankerů. Každý okamžik před Singapurem kotví asi tak 100 lodí všech možných typů a velikostí. Většinou tankery. Většinou čekají, když přijde řada přístavu nebo si doplňují zásoby. Máme v záde vidět Indonésii. Konkrétně Pulau Batam a Bintan. Kvůli těm tankerům to tady samozřejmě taky všelek hezky voní. Ne úplně vždycky se tu člověk chce vykoupat. Teď se odsunujeme dál. Ten šahaj hodně daleko. Zpátek na pláž, tady je Peťa. Peťo, řekni čau. Ahoj. A tady jsou rybáři. Tady se koupou lidi. Tady tam který leč. Tam probíhá nějaká práce, naváží se sem totiž písek z Indonésie. Takže rozšiřuje místní pláž. Vzadu je molo, v kterém jsme taky byli rybaři. Za chvíli bude asi pršet.